Městská knihovna připravila na středu 13. listopadu cestovatelskou besedu manželů Poulíkových s názvem Indie země protikladu. Janu a Vladimíra Poulíkovi, kteří dneska přišli mezi nás, aby nás seznámili se svou cestou do severní Indie. My tady zase všechny vítáme, skvělé publikum v Ivančicích, kam jezdíme pravidelně. Jezdíme sem na jaře a na podzim, tedy 2krát do roka. Dneska jsme si přijeli povídat o naší indické cestě. My jsme tu přednášku nazvali Indie země protikladu a vlastně tou Indií vás provedeme našima očima, tady těmato 2 očima, protože my si i během té přednášky řekneme, co znamená třetí oko v Indii. Takže v Indii jsme se pohybovali 51 dnů, strávili jsme tam jak Vánoce, tak Silvestra, projeli jsme větší část severu a potom jsme se přesouvali na jih. A jak máme v té naší přednášce, tak sever je úplně jiný, o tom budeme povídat dneska. A jih se nám zdál už takový kulturnější a rozlišnější než severní část a to budeme teprve přednášku připravovat. Těch protikladů tam bylo nespočet. Největším je asi bohatství a neskutečná chudoba a s tou chudobou se my se západního světa opravdu těžko srovnáme. Co nás tam nejvíc dostalo, asi ten nepořádek, opravdu do očí bijící hromady odpadku, nečistota, všude pobíhající zvířata a podobně. Tím vším si dneska tady projdeme a budeme si o tom povídat. No a také to, že se nepřevlíkají postele na hotelích, na těch levnějších hotelích, ale s tím jsme tak trochu počítali už před tou cestou. Ale co se nám také stalo, nebo do očí to hodně bylo, jedná se o mužskou společnost. Takže všechna řemesla, všechna povolání, ať už to jsou ti pokojští na hotelích, tak dělají muži. Mě co překvapilo, nebo na co jsem si musel dlouho zvykat, my jsme ze začátku měli dost času strávených s místními lidmi pořizování fotografií. Takže oni jak vidí bílou tvář, tak si s vámi chcou udělat prostě fotku. Já ještě můžu dodat jednu takovou myšlenku, s kterou jsme bojovali hodně ze začátku, že jsme se chtěli vrátit domů. Bylo to po prvních dnech, ale nějakým zázrakem se to všechno zlomilo a my se tam vlastně příští pondělí, příští týden vracíme znovu.